pláčeme, ale ne jako ti, kdo nemají naději. Neboť naší naději je Kristus, který je uprostřed nás. V jeho jménu jsme se shromáždili kolem našeho zemřelého bratra. Věříme, že nás Kristus jednou shromáždí také ve svém království, kde už nebude rozloučení. A v této víře ať je naše útěcha.
Pane, dobrý Bože, který miluješ i Bůh, děkujeme ti za našeho prezidenta Václava Havla. Děkujeme ti za jeho naději, víru v pravdu a lásku, odvahu chránit nejhlubší lidské hodnoty. Děkujeme ti za radost přátelství, kterou nám mnohým dával zakusit. Děkujeme ti za všechno, co udělal pro naši zemi, kulturu a divadlo, ale i mír ve světě. Děkujeme ti za jeho úsilí, pevnost i radost ze života. Děkujeme ti, že jsi nám také skrze něj daroval možnost vybudovat svobodnou zemi. Bože, děkujeme ti za dar jeho života. Otče milosrdenství, Bože, veškeré útěchy, shlédni na naši bolest a na náš smutek a vlij nám naději, že ty máš moc vysvobodit ze smrti a dovést do království světla a života. Skrze Krista, našeho Pána, který s tebou žije a králuje v jednotě Ducha Svatého o všechny věky věků. Odpočinutí věčné dej mu, Pane, ať odpočívá v pokoji.
Bravo.